Hadži, to mi rušuje, ty vole. Ten kolego a cílí zde, vole. Já už asi pořád jdu, vole, že? Tak je po tobě, no asi, vole. To je celý šimování. Ty píši, vole. A je to tam. Ale, hej, on, hej, ale on má poslední dobu fakt svátky, ty vole. On má... On má nás... Pížan, ne? Fakt, ale... Já jsem... Jak samce, prostě, víš co? No já vás mrdám taky, jo. Ještě bydá?